A furt přemýšlím, jestli něco nedělat tady. Jenže co tady můžu dělat? Můžu porazit Lašík. To bych mohl jako teoreticky. Co s ním, že? Další sídlo dáme dohromady. OK, to by šlo. Co pak ale? Navíc přijdeme o zátoku. Což mi nevadí, protože tady je nákaza. Tady je jenom 30% nákaza. Wow, OK. Tu provincii stejně nedobiju. Protože bych musel... Nebo teďka. Musel jít do války s Kemry, což... Jako nepřipadá v úvahu. V současném momentě. To bych tady potřeboval mít všechny ty armády. Proč máme tak dobrý vztahy s elfama? Proč máme tak dobrý vztahy s elfama? OK. No nic. Já to vždycky radši ještě kontroluji, jestli jsem se fakt se všema hejbnul, protože ta hra mi to občas nenabízí. Ideální by bylo, kdyby se porafali temní elfové. Plan zkázy vykonán. Klan Pestilence. Klan Morová rána. Kdyby se temní elfové porafali mezi sebou, to by bylo krásný. To bych bral. To bych byl ten třetí, co by se smál. Jenže to se nestane. On by možná nebyl asi ani takový problém ty sídla, co mám získat. Problém by byl ty sídla udržet, protože potřebuji získat 4, tak by byl problém je udržet tak dlouho, než získám ty 4 všechny. A stejně prvé potřebuji porazit tu Norsku, takže... Do té doby to asi nemá úplně smysl. Jo, to je ten pirát, OK. Já jsem si říkal, kde to je. To je ten pirát. Zkusíme automaticky, schválně, jo. 162. Tak to je dobrý. Dáme věrnost. Jsi zahrál Koch 2? Myslíš, Company of Heroes? Banda z nepřátelského pobřeží. Vy se byla úspěšná, cože? Protože my jsme s ním ještě nebojovali. Já on dostal Lenocha, fuj. Máme něco lepšího pro tebe? Nemáme úplně. Hele, ty musíš jet, ale sem, protože... Jo, protože tam klesá to. Dobrá, takže teďka pojďme... Já jsem to tady nevyzkoušel vlastně, ne? Nebo vyzkoušel? Teď nevím. A sakra. Já nevím, zkusíme to tady. Já vlastně vyzkoušel, OK. L plus těžeň. Tohle ti dáme. Tady jsou skejveni, to nechci. Co je tohle, co jsou ty? To je Jenkins, OK. Tohle myslím, že nemůžeme vzít, když máme postavení pochodový. No jasně. Ne? Jo. Hele, 7, výborně, nám to dalo ten bonusový bodík, ale tomuhle to nedalo nic, tak to je docela blbé. Taky máte malej tým.
No, dvojku jsem nehrál, jedničku jsem hrával. Někde tady to bude, ten poklad. Někde tady. Zde já ji nemůžu vylodit, jako. A nebo? Můžu. Ale až příští kolo můžu zaútočit. Nebudeme tam asi posílat oba. Asi tam nebudeme posílat oba. Necháme to tohle stop. Odklikneme kolo a vydržte, já si musím na chvilku. Tři na tři to hrajete, jo. Okay. To už je jiná švanda, no. A muniční sklad, to jsme dokoumali, to vezmeme třeba tohle, to už je stejně k ničemu, to jsou taky ty nepoužívaný. No, to budou moc velký já to nebudu ani riskovat, já už jsem to několikrát testoval vždycky, pojďme to vybojovat a bude. Pojďme to vybojovat a... Bude rychle poměrně. Bude rychlejší než to samotné načtení do bitvy a z bitvy, si myslím. Já to budu dál teda jako hrát ještě, když bude chuť a čas sám. Ale občas to dáme ještě stream nějaký, protože na ty videa už to je časově... To video jako takový z tohohle, z té fáze hry, ve které se teďka nacházíme, je prostě o ničem. Ten stream je aspoň takový, že si tady můžeme pokecat, teda když až Pepik teda konečně jako dostaví ten barák a bude mít čas četovat, tak... Ale jo, to video je to takový jako, tak jo, tak jsme si zase pohli, další kolo, jo, tak teď jsme se taky pohli, tak další kolo. Jo, a teď mi to možná se zaseklo a celý to spadne. Ne, dobrý, pohodě. Klasický rozestavení, nejsme v plný síle, což je docela blbé. Mě docela bavily ty norskanský pláně zasněžený, to bylo docela sranda. To mě vždycky bavilo. Až na tu žlutou teda, že není úplně vidět ideálně. Možná ani nedojdou. Se ani nerozešli, parchanti. Okay. Ty štíty nahoru. To vám pomůže, pánové. To vám rozhodně pomůže. Jo, mají troly.
Oh, vedle. Nemáme Aranesu, hoď mi tam kouzlo. Hoď mi to takhle, děkuji ti. Vy se zkuste zaměřit na ty, to jsme porazili. Vy zkuste pálit na ně, ty zkus pálit na ně, ty palte na ně. Jo, vypalte, zkuste odpálit na ty troly, uvidíme, jak to půjde. Pauza. Wow. Yikes. Beze ztrát. Beze ztrát. Secret laboratory by si zahrál ještě dneska, ale nemůžeš, škoda. Proč pak nemůžeš? Ty ani nedošli, no. Ty ani nedošli, ty. A zase ten počítač tam udělal takovou divnou... Já nevím, on se zastavil prostě v postupu, chvilku tam stál a pak se zase rozběhl, tak nevím. Občas ta umělá inteligence jako dělá fakt zajímavý kolotoče. A jako nechápu, že tohle proti téhle armádě mělo horší rovnováhu sil, jako pro nás, než ty naše dvě horší armády na tom moři proti těm silnějším pirátům. To jsem fakt nepochopil. Dobře, dělostřelectvo, jo? Ten počítač, když se to dá automaticky, tak ty ztráty nepřítele pak budou rozděleny jako rovnoměrně mezi všechno. Ale u nás jako samozřejmě největší ztráty nepříteli udělá dělostřelectvo, nebo když to hraju, jo. Zítra škola a písemka. Z čeho píšete písemku? On vlastně končí, že jo, školní rok a semestry a všechno. Samý zkoušky, testy, písemky, závěrečný. Úpravy známek, dolaďování. Jo, zkoušení. Chemie. Jej. A umíš to. Nebo by ses měl učit. Tohle na to načítání. Přísahám bohu, že to je čím dál tím horší. Jako. S každým dalším dílem. V pátek jako geografie nebo geologie nebo co? Pačete. A literatura. A chemie až tak těžká není, stačí pochopit. To je asi hele u všeho. Stačí pochopit. Tak, nula ztrát, krása. Hele, 5600, to by bylo hezký to vyplenit, ale na to nemám. Na to nemám chuť a upřímně asi ani čas, že mi to nechce plenit tady. Hoď se do postavení. Co ti dáme, holka? Nemám nejmenší tušení, co bych ti dal.
Šance hrdiny na úspěch při akci. No prosím, tak jo, dobrý, to beru. To se ti hodí. No, hurá. Others falter as you grow ever stronger. Odměna může získat obrovskou hromadu pokladů. 5150. Volání příboje. Okay. Tak to bylo hezké. Jste ještě nějaký piráti? No, brzo možná vypukne další invaze chaosu, to je docela možný. Nejsou. No tak nic, ale tak půjdem porazit ten Lašík, vzhledem k tomu, že potřebujeme zase získat nějakou, asi tady jsou piráti, ale to jsou. Potřebujeme získat nějakou věrnost. Já kdybych to chtěl dobývat, tak já potřebuji dobít Lotern a pak potřebuji dobít tady Geanské údolí. To je jako než se tam probojuju. Nebo Kemry, ale to už možná radši budu, nevím, no, s kým budu radši bojovat teda upřímně. Třebem 4. 1. To není ono. Tohle je ono. 2. Nevím furt, proč jsou tady Kemry dvakrát. Jedno je Kemry tady a druhý Kemry taky. To bude bug asi nějakej. Takže to je 1-2. Přemýšlím, jestli se to dá vybojovat, aniž bych bojoval s těma temnýma elfama, ale Itza, no leda, to patří taky Skavenům asi. Do vnitrozemí zalíst. To by byly 3 teoreticky a čtvrtý co? Dup je elfů lesních, Kemry máš kousek, možná lepší volba, asi tím nikoho nenaštveš, asi ne, no, ale ty jejich armády mě trošku děsí, no. A stejně, až se vrátí Aranesa ze severu, dřív ne. To by byly moc velký masakry s těma armádama, co tam mám. Zbytečný. Nebo vzít cestou Aldorf? A to je těch hrabat. Karas a Karak ne, osmi vrchol ne, Krak ne. Lamia je úplně, to je až tady. To je zase nová Kemica, Hexoatl patří komu? Počkej, Hexoatl je u Tonolců. To bych teoreticky s nima bych mohl udělat smlouvu ještě, to nemám. Jak to vypadá? Jednak teda s těmahle. Hele, už to zase roste. Uvidíme. Kde jsou Tonolci? Tady. Siren, come, we shall talk, then I shall sing, then you will do as I say. A jim by se to mohlo líbit, že si má udělám spojenectví, protože oni mají taky spojenectví obrané. Tak zkusíme obrané. Yes, my pretty. Už se to projeví na těch vztazích, nebo až odkliknu kolo? Asi až odkliknu kolo. Ne, projevuje, smlouvy jsou to novce, ale možná jsou to smlouvy, starý smlouvy. A líbí se jim, když mám něco s Nagarondem.
Teoreticky bych mohl zrušit smlouvy s Bernhoffovými bandity, to se jim nelíbí, že je mám, ale to je jenom minus dva a abys mi neklesla spolehlivost. To nebudou chtít. Dobrá, tak to bychom měli mít další. Tady máme všechno, myslím, že jo. Ne, vazalství a vojenský, ježišmarja, jsem idiot, já myslel, že to je obraný nebo vojenský a ono to je nahoře, prčic. Ok, a teď se můžu teda podívat, jestli to mělo nějaký vliv, protože víme, že to bylo 8. A, mělo to, má to okamžitý vliv, tady to už ukazuje 10 smlouvy s útonulci, ok. Takže to má vliv hnedka na to. A ne, až po odkliknutí kola. Takže to bychom měli a máme Hexoatl. Výborně. A máme i tohle teďka teda v tom případě. Tak to je krásný. Takže Norsku a držet palce, že budeme mít takový dobrý vztah. Já nevím, co tady mám dělat jako lov pokladu. Tady nevím. Tady jsem myslel, že to bude tak jednoduchý. V písku poušti leží jen smrt, ale legendy mluví také o věčném životě, který nalezneš v období pozimně u Šarlatových jezírek. Věčný život. Co je věčný život? V období pozimně. Hádánky mě nikdy nebavily. Ale, co to je? Cože tady jsou? Tady jsou ještěrky. Tady? Wow. Tak voda je život. Já vím právě, to mě taky napadlo, ale tam nikde není voda, že jo? Jako vyloženě nějaká, jako... Ono to celý to... To územíčko tam je jako oáza v podstatě, takže... Oáza je v poušti, že jo, je život oáza. Protože v oáze je většinou právě voda. Tady lítá něco. Ale... Nikde jsem tam jako... Takhle dobrý vztahy s trpajzlíkama. To si děláte srandu, ty kráso. Kvůli tý Norsce, no. Ne. Co ta oáza uskal? Podívám se, ale zase... Ono to má být u těch jezírek červených, že jo? Jestli to není moc daleko, uvidíme, vyzkoušíme. Jsem si, že proklikal všechny ty jezírka, jsem proklikal už. Tam asi úplně není už co zkoušet. Myslel jsem, že to bude u té mrtvoly tam, že jo, jakože něco o smrti tam bylo, tak... Proč ne, ale... Jo, tady myslíš. Ale to by teoreticky, jako, to bude asi ono, no. To dává smysl docela. Na jaře, po zimě, že jo? Nebo jako po zimě tam píšou, což po zimě je jaro. Na jaře ta je sníh, většinou z hor, teče to... No, to by teoreticky možná dávalo smysl, pojďme se tam podívat. To si asi na něco kápl, hele, Martine, to si na něco kápl.
Půjdeme dobít ten lašík. Zkusíme vzít poklad. No prey, no pay. A možná musíš tam jaké vyschnuté to jezero a tam iba... To jsem právě zkoušel, to mě napadlo, jestli myslíš tohle. Tam jsem kopal. Teda mám takový pocit, že se tam zkoušel kopat. Zkusím to ještě jednou teda pro jistotu. Protože já mám pocit, že se tam... Si nejsem jako na 100% jistý. Protože ono to občas... Občas můžu kopat hnedka při, i po pohybu a občas ne a nevím, proč můžu a nemůžu. Wow, ten jejich úžasný pohyb. Já nemůžu, protože jsem idiot, já měl pochorový, sakra. Ah, teď mě bude furt následovat ten Yoda, skilla chlípník, no, skilo chlípníků. Ne, oni obnovili to sídlo, to si děláte srandu. Já potřebuju ty pitomí elfy, aby to zabírali, ty sídla. Kolik mají sídel už, elfové? Kult rozkoší, kolik máš sídel? 38, 23 na Garund, ty kráso. 34 trpaslíci, ty mají zabraný všechny ty orky, že jo? Orkové už nejsou, myslím, že zelený kůže. Nebo žádný orkové už nejsou. 18 poslední obránci, ty mají taky dost. Kolik my máme sídel, to já nevím co. Říše má jenom dvě. 20, 21 a 20 mají skejvení, what the fuck, kde to vzali? A 11, 15 hrabata upíří, 18 kemry, 14 lesní elfové. Yes, the mother of the Druki will hear your request. Unlikely. Je tam mrtvola, byla tam voda. No právě, já to zkusím to z jiné strany, já jsem to tam zkoušel z té levý. Teda myslím aspoň, že jsem to zkoušel z té levý. Na to jsem právě sázel, že to tam bude a jestli jsem to zkoušel a nebyl to tam, tak nevím. Do toho myslím, že, no vyzkouším, teď si nejsem jistý, jestli to šlo, jestli to náhodou nebylo, jakože to tam nejde. Ale z té strany, jak je ta mrtvola. A ono by to teoreticky mělo jít asi jako, ono to má velký záběr, ty poklady většinou, to člověk nemusí stát přesně jakoby na... Jak zničení frakce následovníci na Gaše, to bylo dole, u nás, na jihu. Tady je to zajímavý. Hrabata tady dobili, elfové se sem roztáhli, ještěři tady jsou, říše úplně zmizela v podstatě, tady jsou temní elfové. What the hell? Ale zmenšuje se to, čím je to vzácnější. Jo, tak to netuším, hele. Já ty poklady většinou ignoroval. Nebo tady ne. No jasně, Kemry je dobilo. Tak počkej, jak to vyzkoušíme teda. Já můžu do toho. Aha, můžu do toho. Proč jsem myslel, že do toho nemůžu? Sakra, tak jo, tak jdem do toho. Ne. Není to ono. Tak to bude tohle. Musí to být sakra tohle. Jak už nevím. Hmm.
Trantýští piráti. Bože. Midling. Arkání vedení. Pořídíme ti vedení. Tak, a my musíme na Norden teďka asi. Mohl by prosím vás někdo zničit to hadí molo, děkuju. Budeme se pohybovat postupně, nechci, aby tady na mě někde vybafl Archaon. Nedovolený vstup. No stragglers. Lanho! Komu jsme tam nedovoleně vstup? Ne, voda je furt... Dobrý. Ještě neměla ten... Ještě nevyužila ten... bestie. Ne, teda bestie norská. Myslím, že jsou bestie. Ještě nevyužila to... ten pohyb z pochodového postavení, takže to je v pohodě. Jo, tam zabojujeme. Tady se blížíme teda klašíků, ten dobijeme. Dobrý, tak. A jak mě napadlo, ono to nemusí být Šarlatová jezírka, jen kvůli tomu, že jsou rudé, ale možná se tak akorát volají. To jo, no, ale jako... Je to tady někde, no. Jako... Je to tady, což myslím, že zabírá to i tohle, takže to tady bude asi tohle, to uvidíme. Ještě jedno kolo, ještě to vyzkoušíme, jestli to je skutečně ono a nazdar Kubo a zakončíme to, protože ještě mě čeká jeden stream, takže si chvilku dáchnu a v 10:30 se opět přihlásím. Uvidíme, mrkneme nějaký... Harganet vyhlásil válku v Norsce, výborně, to znamená, že zničí to sídlo, to hadí molo tam. Se tam přibližovala ta jejich armáda k tomu. Ahoj zase. A můžeme mrknout na nějaký videa, jestli tady vůbec někdo bude, uvidíme a... Zkusíme se připojit na stres test. Tentokrát je to aspoň nějakým... Kamanam! Druhý měsíc. Resub. Já moc děkuju, Kamaname. Moc děkuju. Počkej, já jsem... Sakra, Pepiku, já jsem na to zapomněl u tebe. Tak to dáme dvakrát. Já tady mám tohle. Děkuji za subscribe, Pepiku. A děkuji za subscribe, Kamaname. Tak. Já to vždycky zapomenu. Já jsem si to připravil. Volání do zbraně. Útonouci byli napadeni. Počkej. Tohle jsem měl vždycky bordel. Agresor jsou lesní elfové. Tahle frakce nemá žádný spojence. Jo, to jsou... Naši, ty máme spojence a to jsou jejich spojenci a vztah té frakci daný. Jo, ok, takže vstoupíme do války. Jasně. Sakra, tam nemám žádný armády. Jo, díky pánové, díky Pepiku, díky Kamaname. Tak, šup, smečky, bukaníři, dělejte, dohrajte to, stejně nemáte kdo ví jaký úžasný armády, abyste s nima mohli něco dělat. Věrnost, nízká věrnost, což je kde zase? Zase tady, tím klesá strašně věrnost, nešťastné obyvatelstvo, partizáni mezi námi. Kolik už má zase? Zase 4, ten má 7. Musíme dobít ten lašík. A kde se vylodíme? Tady bychom se mohli vylodit, nejde to? Ne, vylodíme se u nás, ale se vylodíme u nás, to bude nejjednodušší asi. Tak bychom mohli porazit nějaký ty piráty asi. Už mi to nabízí konec kola, přitom já s nima tady můžu hejbat s těma lidma.
Tenhle trpaslík za mnou jde už kolik kol? 10 kol? Ale o nic se nepokusil. Já asi stydlivej trošku. No, teď nemůžu. Dobrá. Tady máme armády dvě. Hele, tady je Archaon. Oh, Archaon dostal přes tlamu. Wow. Veritus Červ, Tamar, Kromkoraxus. Jo, tady mají Hargan, tady má armádu, ale teď otázka, jestli jde na... Oni jdou spíš na tohle, než na tohle. Já myslím, že ty armády, co jdou na Lašík, pošleš na lesní elfy. Už jsou moc blízko Lašíků. Ale víš, co bych mohl udělat? Tahle armáda potřebuje bitvu jako sůl. Tuhle armádu bych mohl poslat. Elpů stěžeň bych mohl poslat. Ta má 7 věrnost. Ta to přežije. Horší ale, že jsou tady dva piráti. Myslím, a sice nejsme ve válce, ale oni na člověka zautočí jen tak. Prostě z ničeho nic. Takže to je blbý. My určitě přesuneme Richarda Vítryska. Do Carcassonne. Carcassonne má dobrou obranu. Carcassonne se ubrání. I Brionne má slušnou obranu. Tady jsou utonulci. To byli Karak Norn a Karak Asgaras. Bože, piráti v horských pevnostech trpaslíků. Svět je opravdu převrácen na ruby. Jo, tady teda nemůžeme nic teďka dělat. A s tebou jsem se nepohl. Jo, já pak na to třeba kouknu, Martine, na to SCP, co to je. A myslím, že jsem to viděl tady někde na Twitchu jednoho streamera, co jsem na něj koukal. Bych mohl asi něco postavit, když máme tolik peněz, ale... Máme sice tolik peněz, ale nemáme tolik příjmů. To jsou celkem drahé věci už. Se mi ani jako tak... Tohle je docela dobrý. Tohle je hodně dobrý. Ale jo, proč ne, za 12 000. Tak jo, hele, tak ještě jedno kolo. V rychlosti, protože chci zjistit ten poklad. Jestli ten poklad teďka nevykopeme, tak na to prdím už dneska. A je to... Kroggar. Kroggar tady, ty kráso, to jsem nemyslel, že někdy uvidím. Mrkneme na toho, na ten poklad. Přeskupíme armády, já tam mám 3 armády. Dole na jihu teda, v tom případě. To tam tak nějak potřebuju, asi cca teďka. Necháme tam 2, z toho jednu pošleme, až dobijeme Lašík, tak jednu pošleme na sever. Prozatím tam budou 2 armády na severu, teďka jedna obrana, pak 2, tak ty můžeme, s těma dvouma můžeme pak dělat útoky. Ale do té doby, než tam dorazí druhá, tak budeme čekat. Stay in your dank holes, vermin. The sea is mine. Ne. Oni jsou tady, tohle jsou skejvení. Proto mě toto. Chceme s nima smlouvu? Ne, oni jsou s Norskou. To asi nebude dobrý. Uvidíme. Uvidíme, jak to půjde, co budou dělat, když tam budeme procházet. Blbý je, že Aranesa a O'Bones se dlouho nedostanou z toho severu, protože než se dostaneme úplně nahoru, zničit ty 2 zbývající sídla norskanský, tak to bude trvat.
Co je tohle? Vzpoura. To je zcela jistá vzpoura. Jak jsi na tom s těma armádama? Víceméně, ne, víceméně, úplně doplněno. Krása. Jediná záchrana je, že Norska nemá... Hele, schválně jo. Schválně si budu mít... Kdybych to bojoval, tak mám nula ztrát. To už víme. Stejně mám prostě 16 ztrát. Kdo jednoho psa po dvou tady těhle z těch, tady taky. Jednu sirénu. Dva psy tady. Tady taky tři... Peníze docela dobrý, ale srovnáme to se zemí. A tady už není nákaza, takže už nemusíme neustále přepínat postavení, to je hezké. Tak, jak vypadá to hadí molo? Jestli za něco Harganet bude stát, tak dobije ten katamský monolit a pak hadí molo. Už má tři jenom, ty krásou, on by to nedal tu cestu tam. Vyražme. A já si jim potřebuji něco zabojovat. Já si jim prostě potřebuji něco zabojovat. Takže takhle. A tady s těmahle to objedeme, no. S tímhle musíme objet kolem dokola. Co říkáš na nové Total War Three Kingdoms? Nehrál jsem, takže nemůžu soudit a ani jsem upřímně na to nějak extra nekoukal. Skoro v podstatě vůbec, protože mě to moc nelákalo. Můžu soudit jenom podle toho, co jsem slyšel. A to, že to je dobrá hra, komplexní, má to dobrý recenze, takže jako asi dobrý, asi v pohodě, nevím. Tady se nic není. Jo, tak. Chvíle pravdy. Nic. Co tady u té lebky? Tak já nevím, hele. Tak já nevím. No, Three Kingdoms je od Segy. Tohle taky je od Segy. Všechny Total Wary jsou od Segy. Co ta řeka? Popelová řeka. A to je provincie. Nemám tušení, hele, nemám tušení, ale to budeme muset vymyslet asi příště, protože dneska už se to sem nevleze. Takže všem, kdo jste koukali na záznam, já vám moc děkuju. My se uvidíme zase někdy příště tady třeba na streamu, nebo jestli budete koukat dál na záznamy, tak na záznamu. Tak se mějte hezky a čau.